Dobrý večer. Už jen něco málo přes měsíc zbývá do sněmovních voleb. Proto i Česká televize připravila sérii předvolebních debat, abyste se lépe seznámili nejenom s kandidáty, ale i programem, který jednotlivé strany a hnutí slibují. Dnes bude řeč o dopravě. Začínáme právě teď. Dobrý večer. Pojďme si tady představit v tuto chvíli naše hosty. Jen připomínám, že tak činíme v abecedním pořadí. Ivan Adamec, lídr Královéhradecké kandidátky Občanské demokratické strany. Dobrý večer. Dobrý večer. Ze stejného kraje taktéž lídr ovšem v barvách České strany sociálně demokratické Jan Birke. Dobrý večer. Dobrý večer. Lukáš Černohorský je lídr kandidátky České pirátské strany v Moravskoslezském kraji. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Ivan Fencl zde reprezentuje hnutí Svoboda a přímá demokracie Tomio Okamura. Na kandidátce figuruje v Jihomoravském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Miloš Krčmář je kandidátem Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové v Libereckém kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Michal Kučera je jedničkou na kandidátce TOP 09 v Ústeckém kraji. I vám pěkný večer. Dobrý večer. Jakub Kutílek v barvách strany zelených na kandidátce v Pardubickém kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Karel Šídlo je kandidátem Komunistické strany Čech a Moravy v Plzeňském kraji. Vítejte, dobrý večer. Dobrý večer. Jiří Švec vede kandidátku hnutí Starostové a nezávislí v Jihočeském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. A v neposlední řadě Dan Ťok, lídr kandidátky hnutí ANO 2011 v Karlovarském kraji. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme si teď ve stručnosti shrnout nejzásadnější témata, která se v dopravě v Česku momentálně skloňují. Mýtný systém v tuzemsku spravuje na další 3 roky bez výběrového řízení firma Kapsch. Ministerstvo nedávno vyhlásilo tender na nového provozovatele. Zjednodušené posuzování dopadu staveb na životní prostředí. I přes nová pravidla se v letošním roce nepovedlo zahájit ani jednu z dříve ohrožených dopravních staveb. Jezdíme po nových úsecích dálnic D11 a D8. Stát rekonstruuje nejvytíženější tepnu Praha-Brno. Většina rychlostních silnic se změnila v dálnice. A liniové dopravní stavby stále brzdí složitá stavební řízení. Německý model se nepodařilo prosadit. Začneme ale aktuální otázkou problematickou dostavbou dálnice D8. Silničáři věří, že se jim terén u prackovické estakády na dálnici D8 podařilo spoutat. Tuto středu by měly proběhnout potřebné zkoušky a poté by se měl naplno otevřít poslední zprovozněný úsek. Jezdit by se tak mělo i v dosud uzavřeném pruhu. Otázkou je ovšem na jak dlouho. Pane Ťoku, vy už teď avizujete, že se provoz na této dálnici opět omezí, tedy po té zimní sezóně. Bude to už poslední omezení? Já věřím tomu, že bude poslední, protože to není na nás, to je na tom svahu a na tom, kdo rozhodl, že ta dálnice půjde tudy, kudy vede. Ale vy jako stát se k tomu nějakým způsobem jako stát, musíte nebo my jako stát postavit. Jsme se k tomu postavili tak, že jsme si najali odborníky geology, kteří dneska říkají, zdali můžeme po té dálnici pustit provoz. Já jsem přesvědčen, že podle dostupných informací, které máme po té další úpravě, už by měla být dálnice D8 zprovozněná ve všech pruzích a měla by jet bez problémů. To znamená, že už další problémy očekávat nemáme. Další problémy očekávat nemáme, nicméně, nebo nemusíme, nicméně určitě budeme stále ten svah monitorovat a budeme hlídat, zdali se nerozhodl chovat nějak nestandardně a určitě bychom podle toho reagovali. Už znáte viníka této situace? Víte, já nejsem policie, já nejsem ten, který má hledat viníka. Ale tak myslím si, že ministerstvo dopravy by mělo zajímat, kdo je viníkem této situace. Určitě, ale víte, to není ministerstvo dopravy, které úplně určilo, kudy ta dálnice půjde. To bylo politické rozhodnutí. Nemyslím si, že bylo špatné, mohlo být samozřejmě tunelové, ale dneska říkat, kdo co měl udělat, do toho se mě opravdu nechce. Pane Černohorský, vy byste ukázal prstem na viníka této situace? V tomhle případě samozřejmě bych to viděl na straně ministerstva dopravy a ředitelství silnic a dálnic. Z jakého důvodu? Protože samozřejmě je potřeba provádět projektování pořádně. To znamená, je potřeba provést geologické průzkumy, což v tomto případě evidentně nebylo provedeno kvalitně a není samozřejmě, a to je vidět dlouhodobě třeba i na ostravské dálnici, tak ředitelství silnic a dálnic neprovádí kontroling pořádně. Provede ho pouze na papíru, ale reálně
tam samozřejmě nikdo nedorazí. Nutno všem podotknout, že toto rozhodnutí padlo už dávno v minulosti, že to nestojí za současnou vládu. Nicméně, jak by Piráti v tomto ohledu postupovali a jak by pokračovali? Jakým způsobem byste se postavili k této situaci? Tak samozřejmě v tuto chvíli je potřeba stabilizovat stav. Ta dálnice už tam je natažená, takže s tím už samozřejmě nic neuděláme. To znamená, že byste klidně vydávali další miliardy v případě, že by se podloží opět hnulo? To bych nechal rozhodnutí na odbornících, zdali jsme schopni ten svah stabilizovat. Vy jste zde za odborníka. Já nejsem geolog, takže určitě bych posuzoval oboru dopravy. To ano, ale já nejsem geolog. To je potřeba více oborové zkoumání. Tady to nerozhodnete jenom tak od stolu. Tam je opravdu potřeba provést více kontroly přímo na místě a určitě bych do budoucna. Doprava musí být striktně apolitická. Vaším úkolem je sehnat peníze na ty stavby, ale do budoucna je potřeba pořádně naplánovat ty trasy do budoucna. Je potřeba se dohodnout takoby v rámci širokého politického spektra, protože ty dálnice a silnice plánujete na 20-30 let dopředu a nelze čekat, že to budeme soustavně měnit podle toho, který minister zrovna bude u moci. Pojďme si teď, pánové, udělat takovou anketní otázku pro vás, pro všechny stejnou. Budeme se ptát samozřejmě na vaše absolutní priority v úřadu, jaké jsou, co pálí Českou republiku a musí se bezpodmínečně vyřešit. Jinými slovy, co byste začali řešit jako úplně první věc, pokud byste se stali ministrem dopravy? Pane Černohorský, co by to bylo? Dlouhodobá koncepce. V tuto chvíli Česká republika nemá dlouhodobou koncepci, to znamená, že třeba i stavební firmy se nejsou schopny do budoucna připravit na to, co se bude stavět, proto se nám samozřejmě prodražují i stavby. Protože pokud oni si musí některé stroje zapůjčovat, protože třeba těm menším firmám se nevyplatí si ho koupit, protože neví, co bude za 2-3 roky, ale pronajmí si z Německa, z Rakouska a převáží ty stroje na salámovou metodou rozkrájenou dálnici, kdy opravujete pouze určité části, nikoliv nějaký celistvý úsek, tak samozřejmě se nám zvedá cena budování dálnic. Takže dlouhodobá koncepce bude jedna z prvních věcí, kterou je potřeba začít budovat. Je to věc, která musí přežít toho ministra dopravy, i kdyby sloužil celé 4 roky. To znamená, že by na ní měl být politická shoda, přesně tak. Rozjetá výstavba nových 230 kilometrů silnic a dálnic. Krajům poskytnuto 11 miliard na zdevastované silnice nižších tříd a třeba registrace vozidel na jakémkoliv úřadě. Krátký výčet úspěchu, tak jak ho vidí současné vedení ministerstva dopravy. Jedna ze zásadních věcí, a to výběr nového provozovatele mýtného systému, se resortu, potažmo vládě, ale dokončit nepodařila. Za chvíli bude brána, mělo by to pípnout teď. Toto byl signál o zaplacení mýta. V Česku Daniel Kopecký platí 6 korun za kilometr. Pravidelně jezdí i mimo republiku a k tomu potřebuje další mýtné krabičky. Na předním skle má 3. Naše a ta polská, to je tam ta většina. Slovensko, ta se potom zapojuje do sítě, když se přiblížím k hranici. Jde o to, že Slovensko, Maďarsko a Německo využívá satelitní technologie. Zbytek států, včetně Česka, má mikrovlnný systém. U nás ho od roku 2007 provozuje Kapsch a další 3 roky se na tom nic nezmění. Vláda totiž během 4 let vypsání a termín nového tendru neustále oddalovala. Ministerstvo dopravy tvrdí, že se hledala cesta, jak to udělat, protože původní smlouva prý s Kapšem novou soutěž neumožňovala. Vláda se rozhodla smlouvu s firmou bez výběrového řízení prodloužit, aby zajistila další výběr mýta. Antimonopolní úřad za to ministerstvu udělil pokutu 1 000 000 korun. Jiná cesta nebyla. Zároveň jsme vyjednali významnou slevu, kdy nákladovost toho systému šla dolů z 24% na 15%. Nový tender nakonec ministerstvo přeci jen vypsalo a vyhlásilo až letos v červnu. Zájem o zakázku za 29 miliard korun mají 4 subjekty. Na druhou stranu trošku nás mátly vaše výroky, protože ještě před několika lety jste tvrdil, že se podaří vypsat tender dříve. A nakonec je to přímá zakázka od státu pro firmu Kapsch. Ano, Já jsem chtěl soutěžit jedinou věc a to bylo provozování stávajícího systému, ale to bohužel díky těm smlouvám vůbec nešlo. Tady někdo opravdu zapomíná, a já děkuji kolegovi Šídlovi, že to zmínil, tady někdo podepsal smlouvu, která byla nevypověditelná. A všichni ministři přede mnou říkali, my jsme všechno připravili, všechno je hotové. Ale nebylo hotový vůbec nic. Takže to pro vás byla úplně nová informace, že vlastně s tou smlouvou neuděláte vůbec nic. Nejenom pro mě, pro všechny, teď o tom nikdo nemluvil přede mnou. Podivných dodatcích k této smlouvě. Ne o podivných dodatcích, jako tam nešlo o podivné dodatky, tam šlo o celkový smysl té smlouvy, že vlastně nemůžete pokračovat. To byl ten zásadní problém. Nejde ukončit, takže jako usmívat se a říkat, že to všichni měli vymyšlený a všichni věděli jak na to a prostě se to mělo vysoutěžit, to prostě vůbec nešlo
vypsat. Pojďme pro reakci k Pirátům, protože jsme ještě neslyšeli vaše stanovisko. Takže já bych za Piráty dodal to, že jak pan ministr říkal, že neviděl tu smlouvu, tak je vidět, že registr smluv je výborná věc a kdyby byla schválena dřív, nedej bože, kdyby ji přestali konečně oklešťovat registr smluv, tak si do budoucna takhle nevýhodné smlouvy můžeme najít už dopředu, případně pan ministr jako poslanec nebo jako občan. Takže to je jedno z poučení do budoucna. Opravdu registr smluv je velice důležitá věc, protože v tuhle tu chvíli už bychom si mohli tu smlouvu najít a už by mohli, ať už to občané nebo třeba kolegové u Pirátu, vypisovat. Je tam celá. Celá. Ano. Vždycky ano. Tam byla. A pardon. Již dodatky? Jo, to je samozřejmě do budoucna. To je poučení, že samozřejmě dodatky? Ten registr smluv je výborná věc. Podpisem Zemíčka a Radče. Nechte prosím vás mluvit pana Černovského. Do budoucna určitě je vhodné, když se bude vypisovat nebo bude se nějak řešit mýtné, tak je potřeba, jak si tam právě pan řidič stěžoval ve videu, že má těch krabiček několik pro každou zemi. Když už jsme v Evropské unii, tak začít vlastně nějak koordinovat to, aby se použila jedna krabička v rámci celé Evropské unie. Bude to sice složitý úkol, samozřejmě napříč několika mnoha státy, ale samozřejmě jsme v Evropské unii právě proto, aby jsme tady v tomhle tom ohledu spolupracovali. Takže si myslím, že i z pohledu zahraničních řidičů bude určitě vřelý ohlas tady tahle situace. A samozřejmě to máme. Bude potřeba do budoucna, jak říkal kolega u starostu, vyvinout tu infrastrukturu, protože spousta těch řidičů utíká z té dálnice, protože si potřebují někde odpočinout. Dneska jsem, jak jsem měl vlastně z Ostravy do Prahy, tak ty odpočívadla jsou naprosto plná, tam se nedá zastavit. A když musíte někde zastavit, tak s tím nákladňákem opravdu musíte někam sjet stranou, protože vy máte povinné přestávky. Takže bych možná místo té šikany těch řidičů začal vymýšlet to, jak jim tu cestu po té dálnici zjednodušit a zpříjemnit. Když už jim nastavujeme spoustu v podstatě různých nařízení, jim dáváme, ano. Tak je potřeba jim samozřejmě umožnit to, aby je mohli dodržovat. Pane Černohorský. Tak já jsem chtěl taky reagovat na tu cenu té dálniční známky. Určitě bych ji nezvedal. Vzhledem ke kvalitě dálnice opravdu to nemá smysl. Je třeba se spíš soustředit na to, aby jsme zařídili, ať máme kvalitní dálnice jako v Německu. Pak si myslím, že těm lidem nebude vadit, že utratí těch 1500 korun. Ale pokud třeba jedu z Bohumína a první, co mě uvítá na dálnici, 60, pak Skokanský Můstek, skládka odpadu a další věci kolem Ostravy, tak to zrovna jako není zrovna jako dobrá vizitka kolem pro Moravskoslezský kraj, potažmo pro Českou republiku. Kam by měly zamířit investice českého státu v oblasti dopravy? Jsou to spíš dálnice nebo třeba rychlostní železnice? Pracovníci agentury Median se v průzkumu pro Českou televizi ptali na tři hlavní priority. Jako hlavní prioritu v dopravních investicích vidí 56% dotázaných opravy silnic nižší třídy. Univerzální podporu pak mají opravy a rozšíření dálnic, stejně jako výstavba dálnic zcela nových. Naopak jako nejmín důležité označili respondenti financování vysokorychlostní železnice. Tuto odpověď zvolilo 30% lidí. Pane Černohorský, pojďme k vašemu programu. Navrhneme zásadní změny, jež urychlí a zkvalitní výstavbu dálniční sítě v České republice. Průhledné hospodaření a úplná znalost nákladů rovná se záruka kvality. Zprůhledníme organizace, jako je ŘSD, zabývající se dopravní infrastrukturou. Jakým způsobem? Jak budete zprůhledňovat? Tady v tomto ohledu, to, jak jsem zmiňoval, vlastně registr smluv, to znamená, jsme schopni potom dohledat, jaká projekční kancelář vlastně řešila třeba danou část dálnice, protože se velmi často stane, že třeba ten projektant je potom následně využíván třeba tou danou společností, která tu stavbu provádí. Velmi často potom projektantovi, jak jsme si tady už prošli několikrát, tak vlastně nikdo následně nekontroluje toho odvedenou práci a následně, když už vznikne nějaký problém, což už je špatně, protože důležité je už v průběhu té stavby samozřejmě provádět tu kontrolu. Jak jsme zjistili, sice ředitelství silnic a dálnic má nějaký svůj kontrolní mechanismus, ale ten evidentně selhává již několik ministrů dopravy. Tedy v tomto ohledu bude možná lepší opravdu ten způsob té kontroly ředitelství silnic a dálnic změnit a začít ho kontrolovat nezávisle. Této organizace, například může to být třeba i přímo z pozice ministerstva dopravy. To je ta část z toho spoluhodní financování. Určitě bude důležité konečně teda dokončit zákon o liniových stavbách, protože samozřejmě ten, jak jsme se tady shodli, je opravdu nesmírně důležitý pro to zrychlení té výstavby. Já abych ještě navázal tady na kolegy, jak tady tak bojaře diskutovali, tak základním poučením je to, že opravdu
stát nemá tu dlouhodobou koncepci, to znamená, nejste schopni velmi často navazovat ani třeba ohledně krajů nebo případně měst na tu jeho případnou výstavbu. Když se pojáme, tak železniční dopravu a třeba vysokorychlostní železnice bych možná spojil do jednoho, což se stane jako v tu chvíli 70%, což je docela důležitá věc, protože já dám třeba konkrétně případ u sebe. Já jsem musel použít dneska naší zoufalou D1 na to, abych se sem dostal a abych dneska odjel autem zpátky z toho důvodu, že když tady v 10 skončíme, tak do Ostravy prostě nejede žádný vlak. Hlavní nádraží se zavře a... A to je ještě nemám. Jedna z těch frekventovanějších tras. A to je jedna z těch frekventovanějších tras, takže tady opravdu chybí ta alternativa za tu případnou dálnici. Ono je možné opravdu na tu železnici ji využívat více. Využil bych klidně městskou hromadnou dopravu. Je to v Praze fakt jako rychlejší. Ale tady opravdu chybí nějaká rozumná koncepce toho, jak bychom se mohli z jedné strany republiky dostat na druhou a případně nějak fungovat. Podél třeba té vysokorychlostní železnice se dá vybudovat, řekněme to třeba dálnice pro cyklisty. Takže jste schopni třeba na nějaké delší cyklovýlety využívat tady tohle trať. Dá se tam třeba v určitých odbočkách samozřejmě vybudovat nějaké občerstvení a budovat už nějakou infrastrukturu i pro tu rekreaci. Ale to je fakt jako na budoucí dlouhodobou koncepci, ať jsme schopni kraje i města se k tomu přizpůsobit. Pane Krčmáři. Já musím poděkovat kolegovi od Pirátu. Stojíme tady hodinu a 27 minut, vidím, a začali jsme debatovat o železnici. Doteďka to vypadalo, jakože železnice není součástí dopravního systému České republiky. Přitom jsme zemí s jednou z nejhustších železničních sítí v rámci Evropy. S obrovským množstvím lidí, kteří jsou zvyklí využívat železnici. Co my jim nabízíme? My jim nabízíme 100 let staré budovy, my jim nabízíme jednokolejné železnice, to znamená načítající se zpoždění, a ty investice do železniční infrastruktury jsou žalostné. Jestliže mluvíme, že máme nějakou koncepci dálnic, možná nějakou máme, ale jestli máme koncepci železnic, tak to je opravdu na papíře. Když nahlédnu do vašeho programu, prosadíme výraznější liberalizaci železniční dopravy za podmínek výhodných pro stát a občany. Nicméně za vaší vlády, jestli to tak můžu říct, byla liberalizace odsunuta a ještě se netýká dvou tras, o kterých původně se mluvilo. Je to náš požadavek, jsme nejmenší koaliční partner, ono se nedaří všechno prosadit. Jsme jeden ze tří a v tuhle té vládě ten malý, ale jak jsme viděli v tom šotu... Že vás nikdo moc neposlouchal. Vládě. Mluvíme o tomhle volebním období. A no, ona ta liberalizace postupně nastupovala. Jsou tady zkušenosti, že to jde. Viděli jsme v šotu, že ty úspory tady pro stát jsou. Pokud dojde k tržnímu prostředí na té železnici, budou to i úspory pro ty lidi, kteří těmi vlaky jezdí. Já jenom jednu řeknu věc. Kolega od Pirátů se nedostane do Ostravy. Přes den se tam dostane výborně. Víte, jak dlouho já jedu rychlíkem z Liberce do Prahy? 100 kilometrů. 2:40. Rychlíkem. Já z Náchoda 4,5. 2:40 rychlíkem s dvěma přestupy. Takže tohle je problém železniční infrastruktury České republiky a to je nutno řešit. Vysokorychlostní železnice jsou hezké, hudba budoucnosti, ale ty lidi především na tom venkově a na malých městech trápí současný stav klasických tratí. Pan Černohorský bude reagovat. Určitě. Ono není úplně jednoduché dostat se třeba i přes týden, když je pátek, sobota do Ostrava, Praha, Praha, Ostrava, tam ty jízdenky jsou vykoupené velmi často. Ale u nás ne. Tak je to dobře, ne? Je dobře. Ale co se týče třeba i těch menších měst, oni z toho můžou profitovat, protože jde o to, že ta železniční doprava nebo ty tratě jsou vytížené právě těmhle primárními spoji. To znamená třeba když vezmeme konkrétně Praha-Brno. A vy i pro ty menší oblasti bude znamenat úlevu, když jednak vyklidíte tu primární dopravu, která pojede Praha-Brno, ale navíc můžete z té vysokorychlostní trati i sjíždět. To znamená, že třeba vy jste schopen potom dát České Budějovice ne za hodinu a půl, ale třeba za hodinu 10. Jo, ono i těch třeba 20-30 minut občas je velice dobrých, protože každá minuta při cestování se prostě počítá, to prožíváte a je to ztráta vašeho života. Velice stručná reakce, musíme se dostat ještě k dalšímu tématu, pane Šidlo. Velice stručně, pane Černohorský. Takže základem je to, že musíme začít budovat vysokorychlostní tratě, protože díky tomu můžeme uvolnit ty koleje. V tuto chvíli na těch hlavních páteřních sítích. Pokud se nepletu, tak plán už byl schválen. Ano, ale když se pojáte, tak to začne fungovat až v době, kdy já půjdu pomalu do důchodu, pokud se ho dočkám. 15 let, pokud se nezmění zákon, 10 až 15 let. Na té změně zákona, tam jsme furt na začátku. Ano, a to je další věc, kterou jsem chtěl podotknout.
padlo tady, že je špatně služební zákon, že chceme zákon o liniových stavbách. Většina z nás tady na tom shodne a je zajímavé, že to doteďka ještě prostě není. Jo, bylo řečeno, že tam na tom nebyla shoda. Evidentně se shodneme na tom, že je potřeba ho přijmout, ale doteďka jsme neslyšeli, co je třeba na něm špatně. S nástupem elektromobilů se objevují hlasy volající po jejich větší podpoře ze strany státu. Zjišťovali jsme proto, jak by se k takovému příspěvku stavěli Češi. Z víc než tisícovky dotázaných by 51% lidí preferovalo nákup elektromobilu před klasickým automobilem, pokud by stát pokryl většinu cenového rozdílu. Čistě pro spalovací motory se vyslovilo 16% respondentů. Dalších 22% by k této možnosti inklinovalo. Zbylý počet oslovených lidí pak uvedl, že v příštích 10 letech nákup nového vozidla neplánuje. Nejsilnější je preference elektromobilů u lidí z velkých měst a vysokoškoláků. Lidé z velkých měst častěji vnímají problém s ovzduším ve svých městech, které by měly elektromobily řešit. A také se dá předpokládat, že dobíjecí síť elektromobilů by byla v městech hustější. Lidé s vyšším vzděláním také častěji kladou důraz na ekologické otázky, ekologickou šetrnost. Pane Černohorský, když se podíváme do vašeho programu, chceme, aby Česko bylo na špičce v elektromobilech a samořídících autech. Prosadíme příznivé a rovné podmínky pro rozvoj a použitelnost nabíjecích stanic všech typů vozidel. Příznivé a rovné podmínky, to znamená taky bez dotací. Určitě, to je jakoby nejlepší varianta. Je potřeba totiž, když se díváte na, vezmu konkrétně ty elektromobily. Tam je obecně problém v tom, že my nejsme připravení, vůbec nemáme na to infrastrukturu. Nemáme žádné dobíjecí stanice a to auto teďkom zastavíte na benzínce, načerpáte za 2 minuty, odjíždíte. Ale u toho elektromobilu to dobíjení, když zůstanete někde vyset, když dobře, tak na dálnici, tak vám trvá několik desítek minut, ne-li v řádu třeba hodin, v případě, že máte jiný typ toho nabíjecího panelu, což se vám samozřejmě může stát. A je potřeba samozřejmě do budoucna začít už připravovat tu infrastrukturu. Je potřeba samozřejmě tím, že bychom postupně opouštěli samozřejmě ty naftové a benzínové motory, tak je potřeba na to začít připravovat i energetickou síť, protože ta samozřejmě není připravená na to, že v Praze najednou připojíte 500 000 aut z ničeho nic. To samozřejmě bude potřeba zařídit, že nějak se vám může stát, že se v Praze stane blackout, to znamená úplně zhasne celé město, což na to vlastně doteďka nikdo se nepřipravuje. Já bych jenom zdůraznil, že nesledovat vývoj v podobě elektromobilu je pro nás jako velice špatné, protože 9% HDP závisí na automobilovém průmyslu. Většinu nebo velká část našeho exportu závisí na automobilovém průmyslu. A pokud Francie, Británie a ostatní státy začnou postupně ukončovat prodeje spalovacích motorů, tak tady za chvilku máme obrovský problém v podobě nezaměstnanosti v oblastech, kde je automobilový průmysl v tuto chvíli soustředěný. Moravskoslezský kraj, Královéhradecký kraj. Takže tohle je problém a opravdu tohle přežít je fakt krátkozraké. Bohužel nestihneme. Každopádně děkuji za vaši návštěvu a díky, že jste se zúčastnili této diskuze. I ve středu samozřejmě můžete sledovat další předvolební debatu. Tentokrát přijdou odborníci nominovaní z 10 stran a hnutí diskutovat na téma společnost a kvalita života. Těšit se na vás tentokrát bude můj kolega Jakub Železný. Ode mě je to pro tuto chvíli všechno. Já ještě jednou děkuji za to, že jste sledovali ČT24 a přeju vám dobrou noc. Naschledanou.